Ahoj děti, na straně nadepsané P plný kruh ve čtvrtém cvičení jste si procvičili čtení slabik. Nyní si napíšeme diktát slabik. Máte připravený sešit, ostře ořezaná tuška, sedíte perfektně a čekáte na první slabiku. Takže na prvním řádku nebo na řádku, na kterém budete psát pěkně odleva slabika se. Výborně. Takže motýl s. Pozor, aby se mě tady dotkl druhé pomocné linky. Přiletí na kytičku krátké e. Se. Tak, napsal jsem slabiku se. Vynecháme mezeru a další slabika je slabika pa. Chvíli počkám. Píšete slabiku pa. Kontrola, musím začít na druhé pomocné lince. To P se mi moc nepovedlo. Ale vy ho máte lepší, za to A je skvělé. Pa. Kdyby se vám to takhle nepovedlo, tak to můžete udělat tak, že to dáte do závorky. A vedle to napíšete lépe. Tak. Žádný gumování, žádný škrtání. Další slabika. Mé. Mé. Koza mečí. Tak, jdeme na to. Vy už to máte napsané. Motýl. A letí na kytičku. Mé. Napsal jsem slabiku mé. Předposlední slabika po. Nezapomeňte dělat ty mezery. Po. Napsal jsem slabiku po. Vy jste si zkontrolovali. A poslední slabika. La. La. Ještě počkám, abych na někoho nespěchal. A nyní kontrola. Píši slabiku. La. Motýl přiletěl na kytičku dlouhé a. Jako tradičně vždy po sobě kontrolujeme. Se. Pa. Mé. Po. La. A ještě tady, když se vám něco nepovede, negumujte to, dejte to do závorky a vedle to napište znovu. Ano? Výborně. Máme za sebou úspěšně napsaný diktát slabik.